Vystudoval psychologii na filozofické fakultě, posléze pracoval ve výzkumném ústavu psychiatrickém v Bohnicích a po revoluci se stal tiskovým mluvčím a poradcem Václava Havla. Působil jako velvyslanec ve Spojených státech amerických, v Izraeli a ve Velké Británii. Dnes je ředitelem knihovny Václava Havla. Publicista a diplomat Michal Žantovský. Dobrý den, Michali. <laughs> Dobrý den, Radko, děkuji za pozvání. Já děkuji za přijetí. Vy těch funkcí máte mnoho. Já jsem to zkrátila na publicista a diplomat. Vynechala jsem něco zásadního? A, ale ne, funkce jsou jenom to funkce. A pomíjejí a tak dále. E, ne, jmenovala jste ty hlavní. Ty Překládal jsem většinu života taky. Překladatel angličtiny. E, to je jedno z povolání, kterých se držím, ale na funkcích nelpím. Vaše studium na psychologii... Nebo studium psychologie na Filozofické fakultě, ale v době totality. Ta psychologie nebyla vůbec podobná současné psychologii, protože žádné západní teorie se asi přednášet nemohly. Proč jste si ten obor vybral? Eh, ta psychologie je zvláštní disciplína, jistě, a ta doba byla taky zvláštní. A je pravda, že já jsem původně nechtěl studovat psychologii, já jsem celý gymnázium byl posedlý divadlem, chtěl jsem studovat divadlo, ale měl jsem velmi takového přísného tatínka, který si potrpěl na disciplínu a ten říkal, že žádný divadlo, bude se živit poctivě a chtěl, abych studoval medicínu. No a tak jsme se dohadovali asi rok a po roce jako kompromis mezi medicínou a divadlem teda jsme došli k psychologii. Nikdy jsem toho nelitoval. Pokud jde o tu dobu, tak já jsem začal studovat, já jsem šel do prvního ročníku v roce 1968, kdy právě začínalo to období liberalizace, které si pamatujeme jako Pražské jaro, takže naopak ty počátky studentské byly obrovsky bouřlivé, obrovsky svobodné, tam se na filozofické fakultě se děly Věci a tak dále. a Já jsem po invazi, po sovětské okupaci, ještě jsme stihli na rok, vlastně s polovinou toho ročníku, vycestovat ven. Většina z mých kolegů zůstala v Holandsku, já jsem studoval v Kanadě rok. No a pak jsem se teda ale vrátil, a pak nastaly takové ty doby normalizační, ty byly protivní. Ale ona psychologie je v tomhle tom, velmi důmyslná, že dokáže spoustu věcí maskovat. Já jsem pak vlastně deset let pracoval v blázinci mm -hmm. nebo ve výzkumném ústavu psychiatrickém v Bohnicích a on tam někdy není tak snadné rozlišit mezi tím personálem a těmi pacienty a mezi tím, co povídají ti pacienti a co povídá ten personál, takže se tam pod tou rouškou toho léčebného procesu děli úžasné věci, tam se studovala psychologie, teda psychoanalýza, existencialismus. Ale... Ukrývala se tam celá řada pronásledovaných disidentů a tak dále. Takže to prostředí bylo tak zajímavý a tak liberální, a ještě ke všemu i fyzicky vlastně docela krásný, protože ten blázinec pro ty, kdo ho neznají, byl vybudován osvíceným posledním rakousko-uherským císařem někdy v roce 1909 a skládá se z nádherných secesních pavilonů, kostela, divadla a to všechno je obklopený úžasným parkem plným vzácných dřevin a úžasných jaksi stromů. Takže tam se vlastně za těmi zdmi toho blázince se žilo vlastně docela dobře. To jenom, když odpoledne člověk jaksi skončil a vyšel ven z toho blázince, kde se právě v té době stavělo to sídliště Bohnice 2, což je jedno z nej... nejbizarnějších sídlišť, která a největších sídlišť, která v té době vznikla, tak najednou měl pocit, že je blázinci. Jo. A tomu se v psychologii říká převrácená perspektiva. Jo. Tak tou jsme, tou jsme měli, nebylo to vždycky snadný, ale, ale myslím si, že se tam přežívalo v podstatě e, snadněji než na venku. V době revoluce, tak jste samozřejmě byl v blízkosti Václava Havla, pak jste zastával post jeho poradce a tiskového mluvčího. A říkáte jednu moc hezkou věc, že ty věci, které se děly, takže jste považovali s Václavem za absurdní a vaše role za nepatřičné. A mně se to moc líbí. Vysvětlete mi to. Co, no co tak... to bylo za pocit? Ono se to všechno stalo strašlivě náhle. Václav Havel byl ještě v květnu 1989 ve vězení. A kdyby nám byl někdo, když ho pustili 17. května, kdyby nám byl někdo řekl, že za pět měsíců dne v Československu komunismus, za e, tři, tři roky nebude existovat Sovětský svaz, pak nebude existovat ani Československo a tak dále, a že Německo, dvě Německa budou jedno Německo, tak bychom říkali, ten patří tam k Žantovskému e, do, toho, do toho ústavu. Jo. A přesto najednou se to stalo a postavilo nás to do rolí a do situací, na které jsme nemohli být připraveni, nikdo nemohl. A na jednu stranu jsme si jistě uvědomovali tu důležitost historickou toho okamžiku, ale na druhou stranu nám to přišlo vlastně nepatřičný, jak říkáte, na jednou prostě ze dne na den jsme se z těch restaurací čtvrté cenové skupiny ocitli na Pražském hradě. Že? Pražský hrad je největší Fungující sídlo hlavy státu na světě. My jsme se tam ani nevyznali, my jsme tam bloudili několik jaksi týdnů a do toho bloudění začaly přijíždět všechny ty osobnosti a slavní lidé a umělci a prezidenti a premiéři a králové. No tak člověk si mohl buď říct, že se mu to jenom zdá, a nebo to přijal jako realitu, ale musel to přijmout jako absurdní realitu, protože jako stoprocentně vážně jo, se to, to dokáže přijmout jenom někdo, kdo sám sebe bere stoprocentně vážně a říká si ano, proto jsem se narodil a teď tady jsem, kam konečně patřím a všichni se mě tady budou teď jako klanět, tak to naštěstí Václav Havel nebyl z těchto těch lidí a jasná taky ne. Když Jste, myslím, že jste ji dostal od Václava nabídku dělat tiskového mluvčího. Tak Je vás to, to nepřekvapilo. To A nebo ano? <laughs> eh, no, tak já už jsem ten přechod byl nebyl tak úplně naraz, protože já už jsem vlastně od nebo velmi brzy po vzniku občanského fóra, při něm jsem taky stál, se stal tiskovým mluvčím občanského fóra. Takže jsem vlastně z toho občanského fóra, když Václav Havel byl zvolený prezidentem a učinil mi tu nabídku, tak jsem přešel vlastně jenom z občanského fóra na hrad, tak nemůžu říct, že jsem byl úplně překvapen, ale tak jako nebylo to, nebylo o čem rozhodovat. Sice samozřejmě jako být korespondentem agentury Reuters je pro mnohé lidi a pro mě tenkrát taky jaksi úžasný zaměstnání a úžasná kariéra, ale v té chvíli nebylo opravdu o čem přemýšlet. Vy jste ty vaše společné zážitky, tak jste je dal do své nové knihy, která se jmenuje s probinutím řečeno. A podle toho, co já jsem si četla, za krátké úryvky a nějakou synopsi k tomu, tak toto to skutečně vaše vzpomínky na setkání s osobnostmi napříč tím spektrem, od hollywoodských hvězd po politiky. Proč vznikla, Micháli? Proč jste ji sepsal? No, já to musím uvést na pravou míru. To není věrný záznam mých hmm. zážitků s Václavem Havlem a s nejrůznějšími slavnými lidmi. Je to beletristická verze. Ne všechno, co tam je, se stalo, jak to tam popisují, i když vlastně všechny ty události vycházejí z nějakého reálného základu. A já jsem to psal vlastně z, tak trochu ze zoufalství, protože <laughs> mě e, říkali už nějakou dobu lidé, že bych měl napsat nějaké vzpomínky, což je neomylným signálem pro vnímavého člověka, že už je starý. A loni někdy na jaře v té depresi po dvou letech covidu a Putinovu vpádu na Ukrajinu, tak jsem si řekl, tak chcete vzpomínky, máte je mít. A napsal jsem tyhle povídky vlastně. Je něco z toho pro vás tím nejsilnějším zážitkem? A nebo třeba není v té knize? To není v té knize. Já to často opakuju. Vlastně mým nejsilnějším zážitkem z té doby nebo z počátku té doby bylo, když Václava Havla pustili 17. května 1989 z vězení a čekali jsme na něj teda před tou pangrádskou věznicí a on mi svěřil tu tašku se svými osobními věcmi, abych mu ji donesl domů a to jsem se cítil poctěn daleko víc než přijetím u nějakého prezidenta nebo, nebo veleknížete. Já mám jednu osobní otázku, Michali. Chybí vám Václav Havel? Chybí mi Každý den, ale ne tolik jako snad bych chyběl za jiných okolností, protože díky tomu, co vlastně 8 let posledních dělám v knihovně Václava Havla, tak s ním nějakým způsobem, a nemyslím to nějak, nějak metafyzicky nebo spiritisticky, ale nějakým způsobem s ním komunikuju s jeho odkazem, s jeho dílem, s jeho fotografiemi, vlastně každý den. Takže v tomto ohledu, jak si mám pořád pocit, že, že jsme tak trochu spolu. Je v té knize nějaký zážitek nebo moment nebo nějaká zkušenost s královskou britskou rodinou? Je. Protože korunovace Karla III. je zde, tak máme aktuální téma. Korunovace je zde, já jsem nynějšího krále Karla III. doprovázel vlastně na jeho poslední návštěvě v České republice, když jsem byl vyslanec v Londýně. A poprvé jsem ho potkal v roce 1991, když ještě s princeznou Dajanou přijeli na pozvání Václava Havla na Pražský hrad. I toho se tam dotýkám. A stejně tak se tam dotýkám maminky současného britského panovníka, které jsem já předával, tedy pověřovací listiny, a která byla mou první královnou, s kterou jsme se setkali v březnu 1990 s Václavem Havlem, když ho pozvala na oběd do Buckinghamského paláce. A je to žena, ke které jsem, nebo byla to žena, ke které jsem choval velký, velký obdiv. Královna Alžběta. Královna Alžběta. Tak o té tam píšu, ale zase asi v jiné poloze, než se normálně o takových setkáních píše. Takže humor? No já doufám, ale jako když autor řekne, ta kniha je humorná, tak to je to nejhorší, co může autor říct, to musí poznat čtenář, nebo ta kniha není humorná. Tak já jsem úryvky četla, takže já vím, že tam bude humor. <laughs> Přímo vlastně s Karlem Třetím jste se setkal a můžu já tak trošku zašťourat do vašeho jako osobního pocitu. Eh, ano, já jsem se s ním setkal vlastně mnohokrát. On eh, jednak během té první návštěvy, kdy jsem jako jako mluvčí Václava Havla měl tedy jaksi za úkol podávat zprávy o té návštěvě a zažíval jsem strašlivý chvíle s britským bulvárním tiskem, který doprovázel tu návštěvu a který, proti kterému náš český bulvární tisk jaksi mu nesahá. A co tě myslíte, abych to pochopila? Strašlivé chvíle? v britských médiích je existuje pojem smečka. A to je smečka, která pronásleduje členy královské rodiny a jiné významné osobnosti, pronásledovala prince tenkrát z Walesu a princeznu Dianu, kterou štvala vlastně doštvala do strašně smutných vlastně konců a a která si nebere jaksi servítky a nechová se podle jaksi žádných pravidel jaksi vztahu mezi e, médií a já nevím představiteli e, státních institucí e, a tak dále a to, to tam líčím e, je to byl to byl to velmi ne, nehezký zážitek a a ta návštěva už byla ptala jste se i na ty osobní dojmy. Proto oni je tak po protože to už se vlastně odehrávalo v době, kdy ten vztah eh, jaksi se hroutil mm -hmm. mezi eh, jimi dvěma a kdy ta média si načichala tu stopu, a oni, když načichají tu stopu, tak jaksi po ní jdou jak, eh, jak, jak vlci a, a já už té chvíli mě připadalo, že teda jsou vlastně asi oba nějaký svým způsobem nešťastní, tak to byl ten, ten zážitek první v době, kdy jsem byl velvyslancem ve Spojeném království, tak princ Velsu nás tenkrát tedy pozval spolu s dalšími velvyslanci na svoje, takovej ten svůj ideální statek ve Skotsku, kde tedy pěstuje biopotraviny a, a představuje si jaksi zemědělství organické budoucnosti. Stejně tak, když Václav Havel zemřel a my jsme pořádali pro něj smutečný večer v Londýně, tak nás princ Velsu poctil jako svou návštěvou a a, a, dal tak, dal tak jaksi úctu Václavu Havlovi, kterého si nesmírně vážil a kterého měl rád i jako, jako, člověka. Takže jistě za ta léta jsme se setkávali víckrát. Ten moment té korunovace je to pro vás, Micháli, něco osobního? Máte touhu, kdyby to šlo tam jet? A nebo už je to věc, která je dávno minulá a už se vás to nedotýká? Tak já jsem e, e, zažil e, několik takových, ne korunovací, ta byla poslední v roce 1952, ale, ale e, několik podobných událostí tohoto ražení, e, diamantové jubileum, královny Alžběty a svatbu prince Williama s Kate Middletonovou, tehdy čili nynějšího následníka trůnu, po té, co se stal jeho otec králem. A to probíhá ne úplně odlišným způsobem s vrcholem toho obřadu ve Westminsterské katedrále a s těmi procesími, které po té hlavní londýnské promenádě se odebírají z Buckinghamského paláce do Westminsteru nebo z Westminsteru do Buckinghamského paláce. Je to samozřejmě nádherný a Britové tohle umějí jako málo kdo jiný, ale je to pohádka. Jo? Má to, má to pohádkový charakter, jsou tam ty princezny a princové a králové a koruny a nádherný roby a, a důstojníci na koních a dvořané a, a všecko takhle. I je to kouzelný, ale když už to člověk zná, jo, tak jako ví, že ten rituál, ten ceremoniál už jako o moc že nebude, že, že to už viděl vlastně. Říkáte pohádka. Mají členové královské rodiny pro vás lidskou, oni mají určitě, ale u, jako dali vám ji poznat tu lidskou stránku? A nebo oni vlastně takhle nemůžou fungovat? Jak si odpověď na tuhle otázku nemůže být nikdy stoprocentní. Oni v různé míře jistě najevo dávají i Svojí lidskou přirozenost, svoji lidskou podobu, ale e, jsou samozřejmě svázáni e, těmi pravidly toho dvora, jeho tradicemi, zvyklostmi. A také tím, že e, ten britský panovník je jedinečný v tom, že e, sice stojí na vrcholu té politické pyramidy e, britské, ale nemůže vyjadřovat sám žádný politický názor. No, protože za jeho politické názory zodpovídá britská vláda a tamu také ukládá, co má v těchto těch okolnostech říkat nebo neříkat. Takže nemůže být úplně svůj, úplně spontánní. Nicméně, proto jsem asi měl tak moc rád královnu Alžbětu. Ona dokázala dávat najevo jaksi svoji velmi milou povahu dokázala někdy, jak si říct, i věci, které se, které člověk mě nečekal. My jsme, jak si při té audienci mí, při předávání pověřovacích listin vzpomínali na tu první návštěvu Václava Havla. A ona si nejenom doslova pamatovala, co jí tenkrát Václav Havel řekl, ale ještě se mě zeptala a ten takovej ten chlapec hubenej v těch brýlích, co byl s váma, mohlo mu být tak 25 let, tak ten, co dělá. Že? A já jsem si říkal: To není možný, že si tohle pamatuješ. Já jsem říkal: No, tak Saša Vondra už není tak hubenej, jo, ale <laughs> brýle má pořád a udělal politickou kariéru a tak dále. Takže ona, ona překvapovala a, a navíc ještě eh, vytvářela úžasnou dvojici s, s Vévodou z Edinburgu, se svým. Manželem je Princem se Filipem, můžem. který bohužel už také není. E, mezi náma, který k tomu jak si přidával velkou dávku nesmírně suchého, ale často taky jako nekorektního, e, britského humoru. A, a a já jsem je miloval jako dvojici, No. <laughs> to vypadá, že pokračovatele ale nemá. Já vím, že tím humorem byl pověstný. No, e, pro krále. Karla je ta situace samozřejmě daleko, daleko těžší, protože eh, jednak čekal vlastně na tu roli, na kterou se celý život ten následník připravuje. Tak čekal několik desetiletí, jo, vlastně 70 let, jo, a, eh, a, a nastoupil na trůn po jedné asi z nejoblíbenějších panovnic, v historii Spojeného království a to je velmi, velmi, velmi těžká role, jo, ale, ale je to nesmírně, myslím, inteligentní člověk, který dokáže ty zkušenosti a využít a dá tomu trůnu jaksi vlastní pečeť a vlastní odkaz. Je to skoro tečka, ale přesto. Já bych se ještě vrátila k vaší, nechci říct pečeti, ale vaší tečce. Co kromě knihy, která teď vyšla, máte ještě v plánu? A je tam třeba ještě někde semínko té umělecké ambice? No tak e, já trpím tím, že vlastně celý život přemýšlím, co budu dělat, až budu velký. A čekám, že mě to opustí, ale zatím mě to nějak neupustilo, takže e, jistě mám ještě celou řadu plánů a ne, že bych se chtěl vrátit na, nebo vstoupit na divadelní prkna. To už se mi asi nestane, ale jak si ve spojení s literaturou a s překládáním a i s psychologií mám ještě některé projekty, které bych chtěl dotáhnout do konce. A konkrétní nebudeme? Ne. Necháváte si je pro sebe. Tak já vám, pane Žantovský, přeju. Ať vyjdou vaše projekty, které máte ve své hlavě. Děkuji moc krát za tenhle rozhovor a hodně štěstí přeji. A já děkuji za to přání a děkuji za pozvání.